tady Staroida, vítám u dalšího videa, zdravím rovnou takhle z jedoucího auta. Poslouchám si takhle rádio, protože, nebo já jsem chtěl točit ráno, jo, dám na Facebook takový videjko krátký. Ale nějak nebyla nálada, tak jsem si říkal, kašlu na to. Tak si jedu, poslouchám rádiožurnál a teďka, že teda ta olympiáda. A že se dneska hraje ten zápas proti Rusku, tak než to vydám, tak to už možná bude potom. No to je jedno, ale nechal jsem se zmanipulovat, protože jak říkám Monča, tak já jsem strašně lehko manipulovatelný. A napadlo mě, že bych mohl o tom natočit video. A o hokeji a o sportu obecně a můj postoj k tomu, já už jsem to možná někdy mluvil totiž. Protože já tyhle hromadné sporty prostě nemám moc rád, ale hokej je zrovna docela v pohodě, jo, ale fotbal mě hlavně štve. Ale tak zkusíme vyříct víc ten hokej a mít ten fotbal, nebo já nevím, jak to bude, to je zase úplně freestyle video, takže jdem na to. Tak já začnu s tím hokejem a s tou olympiádou. Já jsem nikdy takovýhle sporty jakoby moc neřešil. Teď jsem tady přemýšlel, jestli paní nebude stopovat. To bych ji nevzal, protože chci točit. A zimní sporty, protože nemám rád, zimu jsem nikdy moc neřešil. Hokej jsem vůbec jakoby nehrál. Hrál jsem ho, zkoušel jednou nebo tak, že jsme někdy se školou šli na nějaký zmrzlý hřiště a tam jsme, jakože jdeme hrát hokej. Jenže s náma samozřejmě do třídy chodili kluci z vesnice, který prostě hráli hokej furt, takže tím to šlo jak svině, že jo. A co, tak já jsem tam jezdil s holkama, oni si tam jezdili jako kreslopruslení, tak jsem tam jezdil s nima, že jo, vás potom si chtěl zabruslit trošku, jakože bruslení mě i docela bavilo, no. Ale jako hokej jsem nikdy nepřičil a vůbec jsem na to nekoukal a to ještě pak teda zmíním, asi ještě pokecám o tom fotbale, ale vůbec jsem tyto sporty nějak nikdy nesledoval a sportovci mě byli ukradený a neznám žádný sportovce a tak. Ale jakoby zlomilo se to, jo? Zlomilo se to s Naganem. Tehdy jsem nějak jakoby to vzal na milost, hlavně ten hokej. Protože prostě bylo Nagano, že jo, a tehdy bylo to finále, to bylo snad někdy v neděli. A domluvilo se tehdy ve škole ještě na Gimplu, že se prostě bude dívat společně, takže v neděli se sešli ty, co se chtěli koukat ve škole, v jedné třídě, tam se dala televize a koukalo se společně, jak jsme teda vyhráli a tak. Jo, a bylo to jakoby takový prostě euforický a v tom davu, zase tam tolik lidí nebylo, kolik, 40, 30, jo, že v tom davu to mělo prostě takovou nějakou tu sílu, no. Takže tehdy jsem asi jsem ten hokej vzal tehdy na milost, jo, protože to je přeci jenom takový asi zajímavější sport, než právě ten fotbal, jo, jak je to menší hřiště, je to rychlejší a takový jakoby akčnější, drsnější, nevím, to se vždycky jak říká, že hokej, že se tam můžu zmlátit a tak, jo. Takže jsem to jakoby vzal na milost, no. Teďka dneska teda se hraje proti těm Rusákům, což já asi nevím, koukat nebudu, ale jako bude to na tom, na zpravodajství někde to bude jako online feed, tak prostě budu sledovat, jaký jsou ty výsledky a nemyslím si, že to jako vyhrajeme, jo. A vzhledem tomu, jak o tom mluví ten trenér a ty hráči a tak, že by to muselo být obrovský jako štěstí. Ale i tak to asi už je úspěch v tom semifinále být, vzhledem tomu, v jakém stavu ten náš sport asi prej údajně je, jak neumíme vychovávat mladý prostě hokejisty a fakt jenom stojíme asi na těch jakoby talentech, který se vypracují sami, no nevím, nerozumím tomu, takže mě klidně skritizujte. Takže vyloženě sledovat to nebudu, ale výsledek se rozumím. S hokejem ještě zmíním to, že jsem byl i naživo na hokej na zápase s Bráchomim, to je velký fanoušek Bílých tigrů, Liberec. Takže jsem mě takhle vzal, jednou jsme jeli, že jsme byli v kotli a tak, tak to bylo docela zajímavý, no. A to možná se přesunu, aha, protože tam dobře bylo vidět v tom kotli a celkově, jak je to prostě ten davový sport, jo. Jak proto to ty lidi strašně baví a ty, a hlavně na život teda tam bejt, to bylo nějak moc v té křižovatce, jo. Že prostě vás pohltí ty davový emoce, že jo. A to skandování, a celá ta atmosféra, jo, a mě tohle jakoby vadí, jo, protože jak jsem strašně lehko zmanipulovatelný, tak prostě úplně cítím samozřejmě, jak je to, jak ta davová jakoby psychóza nějaká, jak toho člověka pohltí a začne ho to ovládat, a to mě vadí strašně, jakože mě vadí se nechat tímhletím nějak jako vládnout, a pak když tam stojím a vlastně cítím jakoby ty vibrace, běhávám mraz po zádech prostě a vy se tomu bráníte, tak je to prostě, ještě to vyvolává přesně ten opačný pocit, jo, protože vy máte přesně ten pocit, že se máte zapojit taky, ale neděláte to, protože nechcete a ještě ve já vám to tím pádem o to víc nepříjemný, jo. Takže jakoby
respektuju to, co to, jak to dělá, funguje to, že jo. Něco jak byli dřív gladiátoři, tak teď jsou takovýhle zápasy, kde se teda nezabíjí aspoň, tak to je dobrý. Jo, a ty lidi to prostě baví a takhle naplňuje, no. Když to je v rámci těch rozumných mezí, tak je to super. Samozřejmě problém je, když to ty fanoušci přáhnějí jako extrémně, což na hokeji se neděje a děje se to častěji na fotbale. Takže ještě předsvaknu na fotbal, protože to jsou takový ty dva naše hlavní sporty, tady český. S fotbalem mám mnohem větší zkušenost. Fotbal ten je takový, jakoby, ten zná každý, a to jsme si taky kopali s míčema častěji, a na různých táborech jsem vždycky kopal fotbal a tak. A já jsem jako malej chodil na fotbal, jako na spoustu dalších sportů, který jsem pak přestal dělat, jsem ničeho nevydržel. Karate, ping-pong, ten fotbal, nevím co ještě dalšího. Takže jsem chodil a pak byl jsem jako brankář nakonec. Což když teď hraju stalní fotbal, tak taky jsem radši v obraně a brankář, než útočník. Jo, protože ta role mě baví víc, jo, útočník musí být aktivní a musí ten gol dát, a když jste blbý útočník, tak nevyhrajete prostě, že jo, protože nepadnou góly. Jo, ale ten obránce taky musí být dobrý samozřejmě a brankář, ale jako nemusí být aktivní, nemusí se snažit, jo. Je to takový vůvej vlastně, jo, čeká, co přijde, jenom na to reaguje. Ty jo, to je vidět, jak jsem konzistentní. Takže to jsem takhle rád, jak mě to pak přestalo prostě bavit nebo něco, tak jsem se na to vykašlal, nebyl jsem v tom zase tak nějak dobrý, no. Ale pak jsem ten fotbal zase neřešil, stejně jako hokej neřeším, tak fotbal jsem neřešil. Než se dostanu k tomu hlavnímu, k fanouškům a co mě na tom fotbale vadí úplně nejvíc, tak jenom zmíním ještě jednu věc. Právě ten fenomén, jak je to s tím hokejem, s tím fanouškovstvím a s tím davem, jak skanduje a tak, tak ten fotbal je, tam je to ještě jakoby víc, protože v těch fotbalových družstev je víc a jsou to i ty okresní přebory a tak. A prostě jak to tam přesně funguje, že se tam sejdou ty strajdové, jdou fandit a vždycky se tam skalej, prostě chlastají pivo, že jo. Pak tam dřevou nadávají prostě a berou sebou malý děti a ty to tam pak slyší a tak. Tak já jenom si představím to. Tchána svýho, který je taky takovýhle fotbalový nadšenec, tam lokální a taky tam tahá z vnuky svý, taky se bude tahat Lukáška našeho. Tak nevím, jako samozřejmě opustím, že jo, ale nevím, jestli z něj udělá fotbalistu. No, tak třeba jo, třeba teďka prce je docela dost kope, jo, do věcí a tak, jako do věcí, do míčků a tak. A docela mu to jde, jo, že i jako v rozběhu, že kopne, nebo z voleje, že kopne a tak, tak já to pak vždycky zdůrazním, že udělá nějaký jakožhle fígl, aby věděl, jakože to, že tam je nějaký progres, se dá dělat. No ale zase, tohleto fanouškovství, na těch lokálních stadionech a tak, tak je to ještě jakoby docela v pohodě, jo. Ale co mě na tom fotbale ještě nejvíc, co mě úplně vytáčí, jsou ty velký zápasy, ty derby a tyhle ty věci, kde se srocujou ty fanoušci a ty ultras a tyhle ty skalní, který tam prostě pak dělají bordel a dělají pak bordel ve městě a hlavně se kvůli tomu dějou vždycky, nebo vždycky, když se kvůli tomu dějou ty policejní manévry, tak to mě úplně vytáčí, jo, když kvůli debilním fanouškům, prostě vožralým, agresivním, když se kvůli tomu tam musí nasadit prostě nějaký těžkouděnci, helikoptéry, policijní a takovýhle věci, to stojí takových peněz, kvůli debilnímu fotbalu, který mě vůbec jako nezajímá. Jo, tak prostě vlastně z mých daní se platí takovýhle manévry kvůli prostě těmhle těm bláznům, že jo. Fakt mě tohle mě jakoby štve. Mě osobně jakoby subjektivně, jo. Samozřejmě objektivně to vnímám tak, že prostě chléba hry je potřeba ty obyvatele nějakým způsobem takhle zabavit. A i tyhle ty agresivní hovada je potřeba nějakým způsobem zabavit, aby prostě se nikde nebyli z nich zločinci, nebo někoho nezabíjeli asi, nebo já nevím, nebo nedělali bordel, tak se nechají vyřádit takhle prostě na tom fotbale. Tak nějak pod kontrolou těch policajtů. Jo, takže ty policajti jsou použití tady a kdyby jsme je nechali vyřádit na fotbale a oni by dělali bordel někde jinde, třeba jako gengy, že by se někde mlátili na ulici, tak by museli ty policajti spacifikovat tam, takže by to stejně ty manévry nějaký byly, jo. Ale prostě jak to je takhle okatý a jak se tomu všechno takhle podřizuje. A to je spojený s tím, kolik se v těch sportech a v tom fotbale hlavně, kolik se tam točí peněz. Zase ten hokej je, v tomhle ohledu mě přijde jako takový jakoby lepší, poctivější, jo, tak jsem možná naivní, jo. Ale prostě ten fotbal, ty fotbalisti, jaký je na ně názor, jaký to jsou prostě takový kolikrát jakoby slečinky, nebo jak je to takový
takový šamponi a jak prostě fingujou ty fauly prostě a jsou a je to takový, nevím, jo, ale jsou to samozřejmě sportovci a nemůžu se s nima vůbec jako měřit, jako. Jo, ale ten mediální obraz, jaký to má, jenom takovýhle pozlátko, jo, jaký mají spoustu prostě, jak to je strašně placený, jak mají obří prostě platy, jenom za co, jako jo. Zase, vnímám to tím svým pohledem, mě je fotbal úplně ukradený, jo, takže mě to přijde tak jako zbytečný, vyhozený prachy, jo. Ale zase to těm lidem brát jako nebudu, no. A když fakt hrajou dobře, tak to si za to jako stojí se na to koukat, jo. A koukal jsem taky na nějaký fotbaly, já rozumím těm pravidlům, jo, a dokážu jakoby něco takhle jako na tom ocenit, ale zase to je ukázka toho jakoby tý dekadence dnešní nějakého mamonu, tý dnešní společnosti, jak prostě strašně rveme ty peníze a tu svoji pozornost těmhle těm prostě pár chlápkům, co pobíhají někde prostě s míčem, no. A do toho se váže ještě problém jako genderovej, že prostě ženský mají ty svoje ligy, který nikdo nezajímají. A to bych mohl řešit. A pak co ještě se mě napadlo. Jo, stejně tak mě vadí, jak se strašně lejou prachy do filmů, že jo. A do tohohle umění se mě říct, prostě do filmů. Jo, když jsem viděl někde, když se natáčelo v Liberci scéna nějakého jednoho blbýho filmu. A jak prostě to tam měli rozbalený několik dní na náměstí, celý náměstí zablokovaný, lidi prostě se tam nemůžou pohybovat, takže to ještě blokuje lidi. A tam bylo, kolem toho se pohybilo asi 50-60 lidí kolem jedné scény, pak nějaký výbuch a tak. To stojí takových peněz prostě kvůli debilnímu filmu, který pak třeba bude i blbej, jako ani se vydělá. Jo. A že vydělá sám na sebe, no, zase to je o té zábavě, no. Jo, takže zlaté hokej, jako. Fakt jo asi, bo já nevím, no. Tam mně přijde, že ono to bude v důsledku stejný, jo, i co se týče toho nějakého mamonu kolem toho a zbytečnosti, ale prostě ten hokej má úplně jiný pocit z něj, nebo jiný takový mýtus kolem něj, jiný příběh se k němu váže, jo, i ten český hokej, než prostě k tomu fotbalu, jo. Hokej se ani tak jakoby netuneluje, jo, až na růžičku teda. A než jako ve fotbale, že kde to je úplná zas mafie, že jo, oplácení a tak. Ale aspoň se mají lidi o čem bavit, mají se na co koukat a mají ty svoje hry, no. A ještě pak, když by se zlevnilo pivo, tak mají chléba, hry a všechno je vyřešit. Tak jo, to byl můj freestyle pokec o hokeji, fotbale a mým názoru na sporty. Pokud se vám to líbilo, dejte like, napište koment. Jaký jste sportovní fanoušci a co si myslíte o těch, co jsem zmínil, co vás tak jako, jak jsem vás manipuloval jako k nějakým myšlenkám a co chcete okomentovat. A uvidíme se u dalšího videa, který může vzniknout úplně kdykoliv a jakkoliv, jako. To jsem vůbec nečekal, že budu tohle točit. Ale takhle přesně to chci dělat. Takhle, jakoby, spontánně, intuitivně, no. Dneska je pátek. Teda možná natočím něco s prckem, protože chcem jet na výlet zase do dětského centra, tak uvidíme. Taky rodinný téma, ale nic neslibuju. Takže se mějte, užijte si mrazivý slunečný pátek a víkend a uvidíme se u toho dalšího videa. Tak, čau.